Nah. Nah. Okay, máme tady nějaký video, na který se prej mám podívat. Nerd Adam, top 10 herních kontroverzí, ale pozor, českých herních kontroverzí. Já jsem expert na kontroverze samozřejmě a jakoby já dokážu perfektně rozseknout každou kontroverzi, nejdřív projedu český kontroverze, některý budou určitě aktuální, doufám, že v žádný nebudu figurovat, to by bylo trapný. No nicméně, kde jsou ty kontroverze? Kontroverze nevznikají pouze v zahraničí a dokonce i čeští hráči a hry se o některé dokážou pořádně postarat. Mé jméno je Nerd Adam a dneska se společně podíváme na top 10. Kámo, tady 100% bude chuchel jako kontroverze, že byl černý. Českých herních kontroverzí. Ještě než video začne, budu rád, pokud hodíte follow na Instagram Nerd Adam, kde se o novém videu dozvíte jako první. Po případě se staňte členem profesionálem a vaše jméno se ukáže na konci každého videa. A teď už si užijte video. He's black! Počkej, tady ale není černý, už tady je oranžový jak Donald Trump. Myslíš ten chuchel, kde developeri kvůli 5 lidem prohodili barvy postavě? No jo, no, jako vždycky to je kvůli 5 lidem, jako kolik si do myslíte, že jako běžně jako ty je v populaci těch urvaných, který furt tvrdí, že si nekoupí nějakou videohru, ačkoliv nemají doma jedinou herní konzoli. Jako ježišmarja, do... Kamo, jako sorry, ale den, kdy si západní svět uvědomí, že tyhle ty uřvaný jsou minorita, která nereprezentuje žádnou kupní sílu, tak máme reálně nějakou šanci konkurovat Číně v budoucnosti. Blackface, chuchel. Chuchel je hravá 2D adventura od známých českých autorů Amanita Design. Hlavní postavou je černé klubko vlasů, které se musí postavit... ten OG design byl absolutně skvělý, takový rošťák, takový rošťácký design. Jdem nástrahám při cestě za třešní. Na první pohled nezávadná hříčka se stala terčem... Jo, Vojta, podíváš se na ten film o tom vynálezce je zbraní hromadného ničení založený na principu neřízené řetězové reakce jader těžkých prvků, typicky uranu 235. Boys, jestli slyším reálně jedinou otázku, viděl jsi, nebo říkáš, nebo tvůj názor na, a bude tam Barbie, nebo Oppenheimer, nebo jakákoliv variace, která vytvoříte ty dva filmy, máte permaban, reálně vám prostě dám ban do pondělí, nebo prostě na nějakou dobu, abyste to nemohli znovu napsat do té doby, než to uvidím, okej? Okay? Moc! Minus 300 korun, lula. Chat! Normálně, jo, potřebuju od vás, sociální experiment, jo, potřebuju něco zjistit. Koupil jsem si na Instač ověření, takže mám teďko fajfku. Konečně. Bro, to, co nešlo udělat 2 roky, odmítali mi občanku, řekli, že jsem moc edgy a tohle. Vyloženě to měli hotový za 20 minut. Jsem vám naskenoval občanku, bum, za 20 minut jsem ověřený, že ano, tohle to opravdu je Vojtěch A.G. Fischer. Nechtěli žádný rozhovor s Vávrou, nic. Jakmile jim dáš prachy, tak instantně prostě všechno vyřízený, všechny papíry, potvrzení, tohle to všechno, jo. Pravdu jako žijeme ve společnosti. Každopádně, v mým vyhledávači na Instači, teď když otevřeš Instač a dáš tam vyhledávání a napíšeš Vojtěch nebo Agraelus, dřív jsem vůbec nebyl na prvních příčkách, byl jsem až někdy úplně v kvůli nějakému shadowbanu a kvůli tomu, že jsem nebyl ověřený a blablabla. Teď, jak to mám koupený, tak jsem to zkoušel a jakmile jsem tam zadal Agraelus nebo Vojtěch, tak jsem reálně byl hnedka na těch prvních příčkách. Čet, můžete to vyzkoušet? Hail to the king, baby. Můžete vyzkoušet, jestli teďko, když prostě kliknete na klasický lupu hledat na Instači. Ne. Já ho furt nemám, mám tě jako prvního. Mám tě jako druhýho, ok, dobrý. Já tě nevidím, protože tě mám bloknutý, jo. Jo, viděl jsi mi, jak jsem zrovna hodil unfollow, ok, chat. Hail to the king, baby. To nebylo jakoby, to nebyla ta pointa, jo. Přidal jsem si tě na líbím se ti.cz, OG stránka, baby. Když tě sledujou, tak tě viděj. Dobrá, a tady někdo do mě nesleduje? Já musím přidat nějaký velký text. Já musím přidat nějaký velký text, který bude prostě ukazovat, jaký je můj verified Instagram. Můžeme pokračovat ve videu. Kritiky od zahraničních hráčů. Chuchel podle nich připomíná karikaturu Afroameričanů, ne, která se říká... Ne, nepřipomíná.
Ne. A blackface. Ta se používala v minulém století při divadelních hrách či ve filmech, kde Afroameričany hráli bílí herci namalovaní na černo. Tvůrci se nejen omluvili, ale ještě přebarvili chuchla oranžovou barvou. Kámo, vzala vypadala, vypadá teď jak Trump. Zatímco jiní to nazvali politickou korektností. Ty oni s tou udělali politickou hru. Stačilo, že byl černý. Ne. Ne. Ne, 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 ale ne, ale ne. Nic, chtěl jsem to odevřít až později, budu to potřebovat už teď, bratře. Kamo, ještě, že tady není Viktor. Ještě, že tady není Viktor, ten by se teď smál, až by se za břicho popadal a objednal nějaké fatfuck burgery. Cheater? Call of Duty Warzone. Mezinárodní ostudu si vysloužil známý streamer s přezdívkou Davskar. Prezentoval Českou republiku... Mezinárodní ostudu. Czechy a number one. ...na Twitch Rivals ve hře Warzone. Výhra byla 70 000 dolarů a trojice českých... A to nebylo se mnou, to nebylo se mnou. ...hráčů Alkan, Davskar a Strok jo. Si vedla ve... Já jsem tak rád. Že v tom roce 2020, ačkoliv jsem s ním mluvil a věřil jsem tomu, že opravdu jako ty vole nečítuje, tak stejně vzhledem k tomu, jak neuvěřitelně hrál a jaký tam byly pochybnosti a důkazy a videa a tohle, jsem ho nepozval na ty Warzone Rivals, když jsme tam byli my. A šli jsme to s Adisem a teď nevím, kdo byl ten třetí. Že jako prostě, že opravdu ty mě jako říkám, hele, jdeme na... Rivals, se Spikem ještě, že jako jdeme na Rivals, je to ofiko, je to oprachy, je to prostě, to není casual hraní, já nemůžu prostě, já nejsem si, nemůžu stoprocentně se zaručit za Davskara, já s ním prostě jako nepůjdu do Rivals, já jsem tak rád, že jsem tohle rozhodnutí tehdy udělal. Protože jestli jsem hrál a nějakou dobu jsem bránil ty vole frajera, který očividně cheatoval, ale těch Rivals, kdy opravdu jako šlo o nějaké umístění a finanční odměnu, tam už jako prostě jsem to nemohl, jako tam jsem to fakt nemohl risknout. To byl jako, aspoň v tomhle tom byl relativně dobrý úsudek, protože když potom šel právě do těch dalších Rivals, tak tam to celý kompletně prasklo na mezinárodní scéně a dostal ty banána přímo. Velmi dobře. Spousta protivníků si začala všímat, že hráč Davskar hraje podezřele dobře. Na Twitteru se začala objevovat řada klipů, ve kterých je vidět, že Davskar přesně věděl, kde se nachází nepřátelé bez jediné pomůcky. Po důkladném přezkoumání od pořadatelů byl z turnaje vyhozen. Cheatování neporušovalo pouze pravidla turné, ale i samotného Twitche, kde dostal streamer ban. Tím si uzavřel dveře do profesionální Call of Duty scény. Jo, takový potenciál ty mohl být, ale ne, to prostě ještě než jsi začal. Co však není tolik kontroverzní, je vyzkoušet hru World of Tanks. Wow! Strategickou týmovou hru. Že je legální skipnout tu reklamu, když platím nerda profesionála, nebo se na ní musím podívat na celou. Váš názor. Hru obsahující více než 800 obrněných strojů z 11 zemí, které můžete libovolně upravovat dle svých potřeb a preferencí. K dispozici je hned několik tříd vozidel. Lehké, střední, těžké tanky, stíhače tanků skip, a samolibná děla. Přičemška nabízí jiný herní zážitek. Nejdříve... To mi připomíná, že jsem ještě nikdy nedělal promo na World of Tanks, když ta nabídka minulej rok tady byla. No nejenom minulej rok. ...jte posádku a můžete vyrazit sami nebo s vašimi kamarády na krásně propracované mapy, ve kterých se dokonce mění počasí. Hru si můžete užít s českou lokalizací a dokonce i s českým dubbingem. World of Tanks je zcela zdarma na všech možných platformách, ale pokud chcete do hry co nejrychleji vjet a podpořit moji tvorbu, lze tak učinit registrací přes odkaz v popisku videa. Pro nové hráče je připraven opravdu nabitý balíček, obsahující britský... Dělej spolupráce jen na to, co by si sám hrál. To je trapný. To je trapný, takovýhle ideály jsem měl tak 5 let zpátky, kdy jsem ještě byl absolutně unaware o 60% marži na pražských bytech a na skoupení kompletně jakýkoliv půdy v téhle zemi.
silnější pes a kdo chce zůstat pozadu, tak jako samozřejmě může, ale kamaráde, já bych to udělal skvělý, protože bych šel na World of Tanks s nějakým absolutním bohem, který na to má 2500 hodin, kamaráde. Jo, to by byla velká paráda. Taký prémiový tank. Tři. Hele, jako jo, hele, Genshin Impact jsem nepromoval, takže jako hoší. Prémiové tanky k použití v 10 bitvách, 250 000 kreditů a 7 dní prémiového účtu k tomu. Nabídka platí pouze pro nově registrované hráče. Vidíme se na bojišti. Vidíme se ve World of Tanks. A... Ha! Dějiny Kingdom Come Deliverance. Nebývá zvykem, aby se proti nějaké hře objevili. Takže jsem si říkal, bude to český video kontroverzí bez vávry. V případě RPG zasazeného do roku 1403 směřovaná k jeho tvůrci Danielovi Vávrovi. Celou kauzu započal jeden z německých blogerů, který osočil Vávru z rasismu a sexismu. Bro, jakoby byl jsem 2 týdny zpátky v Berlíně. Němci nemají o diverzifikaci vůbec nic dělat. Jako říkat, sorry, ale vyloženě národ, který se nechal znásilnit vlastní stát. Posledních prostě jako bůh ví kolik let, sorry, ale jako jakýkoliv ambice kecat do toho ty vole dalším, bro, prostě drž pí*** akorát. Podle něj hra ignoruje veškerá známá fakta té doby a do hry ty tak nejsi Vávra... silnější pesty, jsi možná tak silný v srdce pasu a pupku XD Agrlov. Držu bu, paní Zčenda. Implementuje svoji verzi historie. Taky poukázal na triko black metalového projektu Burzum, nebo že lajkuje prapodivné dokumenty na YouTube. To, Vávra to se snad brání, ne. Že hra byla vytvořena podle aktuálního stavu vědění o tehdejší době. Ať pravda stojí kdekoliv, hra z této kauzy vytěžila nejvíc. To snad ne, kámo. Podle mě najdeš nějaký starý fotky mě, kde mám triko Marilyna Mansona. Což znamená, že biju a znamenu ženy. Je tomu tak, boys? Jako jednou tohle posloucháš, už prostě jakoby sklapla past? Na tisíce nepřinese slávu, ale má svoje výhody. Třeba hlavu na krku. Atentát v posteli. Rating? Atentát vše, 1942. Co mám, tak rozdělím. Vývojáři z Charles Games tvrdě pracovali na přeportování své edukační hry Atentát Slay, 1942. Slay! Ice cream so good. Ice cream so good. Yes. Yes. Kámo, normálně ty NPC TikToky jsou absolutní mega baller. Prostě jsou nejvýdělečnější věci teďko ever. Čau, existuje nějaká fotka, kdy jsi fanboy? No podle jako transgender komunity teď? Tale, teď? Jako tohle? Teď? Jakoby transgender komunita mě zvolila za nejoblíbenějšího streamera trans komunity v Česku. Což nevím prostě proč jako je, jestli jako jsem natolik jako inkluzivní, nebo naopak vypadám jako trans, nebo mám jako s velkou fanboy energy. Nemám tušení. Pane Typej, dík za Kiliáše, děkuju. Čau Vojta, jsem na schopence, tak jdu hrát AC Syndicate. Enjoy v Londýně, bratře, enjoy. Kalakane, dík za 28 měsíců, Eriko, děkuju ti moc za 2 kilečka. Musela jsem si tenhle alert zkusit. Podle mě si ho měl jako zkusit každý, aby viděl, co nechce, aby z něj vyrostlo, nebo z jeho dětí třeba. V té se ujímáte role dítěte, které odkrývá historii své rodiny. Záhy zjistí, že jeho dědeček byl krátce po atentátu na Heydricha zatčen gestapem. Pomocí rozhovoru s pamětníky a prohledáváním stop se pomalu dostáváte ke skutečné roli dědečka v celé události. Po velkém úspěchu se hra měla dostavit i na obchod Google Play. Tam tvůrci narazili, protože Google zakázal hru v Německu, Rusku, Rakousku a Francii. Hlavním důvodem bylo, že hra zobrazuje a věci s ním spojené. To ne! Bylo, že hra přebrala v Německu prestižní... Slay! Donátoři jsou good! So good! Yes. Mně se líbilo, že řešili, že v KCD nejsou černoši, ale to, že tam jsou kumáni, už nikoho nezajímalo. To protože oni nevěděli, kdo to je. Pokrytectví stejné jako v adaptaci Anny Bolejnové nebo Kleopatry. Díky za tvůj názor, fašounek. Docela dobrý vzhledem k tomu týře, která teď je na obrazovce, ale OK. Cenu Amaze, i přesto, že v zemi byla zakázaná.
Kámo, jako ty vole, ještě aby tam Němci povolili hra, která vyloženě ukazuje jejich zvěrstva. Ty ještě aby tam vydali hru o současný migrační krizi. Vojto, v Paříži teď běhá strašně moc chuchlů. Čet, vy reálně jste se dneska probudili a řekli si, dnes přijdu k Vojtovi na stream a udělám speedrun any percentage. A reálně prostě jedete, jak kdyby byl rok 2016 a na českým Twitchi se ještě nebanovalo za N-bomby, jebe vám? Dělají tam bordel jako Kenové v Barbie Landu. Ok, chat, já actually končím. Já vyloženě, vy nejenom, že ty mě zabanujete zaraz, ale ještě k tomu, nebudu vědět, teda nebudu mít překvapení z těch filmů. Uslyším ještě jeden chuchel Ryan Gosling Barbie, jo, Paříž Barbie Land a končím tady. To máš za to, že přikládáš pod kotel týhle lokomotivy. Ok, dobře. Čau Vojta, zruš prosím tě alert s tou špinavou opicí. Proč bych rušil alert na 1001 koruně? Navíc teďko tam je krásná česká hymna. Lidská práva, Matiční ulice. Tuhle hru nejspíš neznáte, ale možná vám přijde povědomá kauza Matiční ulice. Kde jinde by mohl vzniknout nápad postavit zeď, která bude rozdělovat slušné občany od neslušných. Já už vím. Přece v Ústí nad Labem. Já už vím. Jo, to jsou ty hry, které mají v sobě zakombinovaný jako lehce, jako trošku viditelnější názory autora, než třeba Kingdom Come. Koukal jsi na recenze na Barbie na Metacriticu od audience. Docela mě to překvapilo. V Čechách jsou dost mývárnější překvapivě. Chat, já vám řeknu tajemství. Metacritic a co IMDb i CSFD jsou primárně hodnocení pro lidi, kteří ten film neviděli. Hlavně teda to IMDb a Metacritic. Kor, když je to v kinech teprve dva dny. Jo, to znamená, vidíte teďko několik videí o tom, že Barbie je film, který je proti mužům. Že to je prostě feminní film, že to je ty vole extrémně feministický film, vole, rozdrtě patriarcha, tohle to všechno, slay queen, což bych fakt, a teďko přijde hromada jako ty vole, týpečku, kterým je 40 a nikdy by kurva nešli na film Barbie. Ale, protože je to relevantní v médiích, stejně jako byla třeba ty vole Malá mořská víla, tak z nějakého důvodu 40-letý hetero cápky najednou zajímá, jaká je zpráva filmu Barbie, na který by v životě nešli. Jo? Aneb ta pravice a levice extrémní mají strašně moc společného v tom, že se navzájem osočou, kdo je sněhová vločka, ale roztečou se oboje dvoje strany úplně stejně v moment, kdy je něco trigruje. Matiční ulice rozdělovala řadové rodinné domky od tří činžáků, ve kterých bydleli především Romové. V Liberci žádná taková ulice není. V Liberci boys žádná taková ulice není, chlapci. A jo, jakoby tady takovýhle návrhy nikdy nebyly. Bro, ale jestli tohle by chtěli kritizovat Němci, tak už fakt nevím, jako, protože kdo měl ty vole nejznámější zeď v Evropě? No vole, Ústí to nebylo. Radnice se tedy rozhodla postavit velkou zeď, která by omezila hluk a příval smeti. A na novou sněhorku a 7 magických bytostí půjdeš? Ne. Jenže já bych nešel na sněhorku, i kdyby byli všichni bílí, jo? Jakoby prostě mě to je uprdele, i kdyby to prostě bylo super hardcore porno, se režíruje řez... No dobře, v tu chvíli bych na to asi jako zašel. Tí vycházející z opačné strany ulice. I přesto, že ji členové vlády popisovali jako rasovou segregaci, stejně se začala stavět. Stavbu však začalo... Asi! To je prostě to nejlepší, že oni actually začali! ...blokovat okolo 50 lidí, kteří se jí snažili dokonce rozebrat. Cílem této hry bylo zlikvidovat co nejvíc protestujících. To, co vidíte na obrazovce, je upravená verze na motivy seriálu Hvězdná brána. Za tu skutečnou bych asi dostal žlutý dolar. Jo, tam střílíš ty, no. No. Co ti se ti snaží rozkrást tu zeď, no. Hry však hrozilo odnětí svobody na 1 až 8 let. Ale ne. Oj. DLC Bulánci. Češi a Japonci jsou největší rasisti na světě. Já nesouhlasím. Hele, moje ty vole svatá teorie je, že opravdu ty vole já neznám kurva ty vole, já neznám vole národ, který by nebyl rasistický.
Já znám jenom národ, který třeba nemusí jako žít s nějakýma problémama skupinama, ale kdyby ty vole tam měli velkou koncentraci jináčího etnika, tak budou taky rasisti. Jo? Ještě v takhle velkých uskupeních národních ten rasismus tam vždycky kurva je, akorát je otázka, jestli ty vole ten terč máš jako přímo prostě jako momentální problém, nebo jestli to je jako něco zdáleného. Na každém školním počítači se museli objevit bulánci. Hra, ve které se proti sobě postaví hned několik ozbrojených polštářů na život a na smrt. Tvůrci se tak v roce 2021 rozhodli vybrat peníze na remake hry, který by přinesl více než novou grafiku. Původně potřebovali 500 000 korun, ale nakonec... No, uděláme to za půl míče, no. Vybrali neuvěřitelných 7 milionů. Minulý rok se Bulánci 2.0 objevili na Steamu. To je banger, takže vybrali 14násobek té částky, za kterou říkali, že tu hru udělají. A.k.a. by ta hra měla být dneska perfektní a víceméně by měli mít všechen funding, co potřebují, že jo? Takzvaném předběžném přístupu. Ohlasy na nedokončenou verzi nebyly zrovna pozitivní a hráči hlavně vytýkali absence hry více hráčů a minimum inovací. To, co hráče... Ne, kámo! Ty Češi jsou taky skurvený dementi u tadyhle z těch nostalgických projektů, ty vole. Vždycky, když já řeknu, kámo, kdyby dneska vyšlo Call of Duty 2, tak to budou hrát lidi tak týden, protože tam není Battle Pass, nejsou tam expy, nejsou tam attachmenty na zbraně, je to prostě doslova střílečka, která byla kurevsky zábavná 20 let zpátky, určitě, bylo to boží, ty vole, hrát karentán, všechno tohle. Ale dneska už to je úplně jinde, ty vole, tvoje dopaminový receptory už jsou totálně rozmrdaný z TikToku, Battle Passu a toho, že prostě ty hry jsou updatovaný měsíc co měsíc. Jo, to kotko by si hrál vyloženě fakt jako týden, ty vole, a byl by si v píči z toho, že tam prostě už jako, co jako teďko budu dělat, jo. Hail to the king, baby. Bulánci, kámo, to byl banger, vole, všichni to hráli, jasně, že jo, kámo, já to budu hrát i v roce 2023, píčo. A pak, když dostanou actually toho, co slíbili, tu stejnou hru v jiný grafice, tak zjistěj, ty vole, víte, jenom pár map, chodí se v ASD a mezerníkem střílíš. Aha. Vedlo ze židle byla dvě oznámená DLC. Jedno obsahovalo soundtrack a druhé tapety na váš monitor. Můžete tak za cenu 2 € získat 18 tapet. Na to hráči začali reagovat, k čemu sakra potřebujou další peníze. I appreciate you working with me all the time. To ne, do píči, tyhle, my jedeme fakt ty vole všechny hity. Strojový překlad Hogwarts Legacy. Umělá inteligence se posouvá opravdu rychle a dokáže přeložit za pár chvil celou hru. Toho využil i youtuber a streamer Pařanský Ráj se svým neznámým kumpánem. Hogwarts Legacy byla dlouho očekávaná hra ze světa Harryho Pottera, která splnila sen nejednomu fanouškovi, který očekával dopis z Bradavic. Co však mohlo české hráče zamrzet je absence české lokalizace. Já stejně nemůžu z toho, jak perfektní ty vole bylo, ta kontroverze, jako ne s tím překladem, ale jak vtipný byla sledovat tu situaci u Hogwarts Legacy. Než ta hra vyšla, tak byli borci, který prostě, cože, tahle hra podporuje Rowlingovou a její prostě transfobní názory, objednávám 3 kopie, i když jsem nikdy neviděl Harryho Pottera. Fuck you, woke levičáci, fuck you, trans lidi, běžte do píči. A potom, co ta hra vyšla, tak se ukázalo, že doslova v hlavní lince je trans postava. A teď ty samý lidi. Já jsem právě kurva podpořil hru, která má trans postavu. Do píči, to bude ten rozkol prostě. Ten rozkol mezi tím, já na jednu stranu chci ty vole říct, že Rowlingová má pravdu a jediný, kdo může krvácet z vagíny, je ženská ty vole. A prostě trans by neměli ty vole bejt na olympiádě. Ale na druhou stranu, ta hra má v sobě ty vole trans postavu. Tady nikdo nemůže vyhrát. Kromě lidí, kteří si prostě přišli užít docela dobrou hru. Ty absence české lokalizace. Pařanský Ráj vydal 2 dny po vydání češtinu, zhotovenou pomocí DeepL. K tomu se vyjádřila i známá skupina překladatelů, lokalizace.net. Ta měla růdu z Pařanského Ráje napadnout, očernit ho a vyhrožovat mu. Podle vyjádření překladatelů k ničemu podobnému nedošlo. Aha. To odstartovalo obrovskou kontroverzi o tom, zda je strojový překlad v pořádku. To je hodně jako stručně shrnutý. Tady je blbý, že když děláš top 10,
tak ti vlastně jako vysvětlíš, co se jako stalo, čím to bylo kontroverzní, ale absolutně se nemůžeš, jako nemáš čas se dostat do hloubky a osvětlit to prostě celý, protože reálně to týdne, nebo jak dlouho to trvalo, ty sračky volkou Hogwarts Legacy, jenom s tím českým překladem, ne ty vole s celou tou hrou, nebo tou trans otázkou, nebo Rowlingovou, bys úplně v pohodě udělal 13 minutový video solo. To ale není potřeba. Jo, dobře. V pohodě. Já s tebou souhlasím, je to top 10. Já jenom říkám, můj skurvený názor, že prostě teď to tady jako bylo teda nějakým způsobem nastíněný, ale samozřejmě jako ty opravdový jako důvody nebo vyústění té situace je na úplně jako celý další video. Tatínek, ten dává... Já to fakt mrdám. Ty vole, to jsou jako hodně... Tenhle ten rok byl jako plodnej, no, jako jak na to koukám. Od toho covidu prostě ty vole to nějak sereme, vole. Od toho covidu to nějak sereme. Na potičky, i mamince. Urážky vývojářů Last Holiday. Existuje nespočet důležitých otázek, které trápí člověka již od nepaměti. Jak hluboký je vesmír, jaký je smysl života, nebo proč je Filip Kraucher závistivá píča? Tuhle otázku... To je píčus. To je kokot, ten Adam. Položili tvůrci českého My Summer Car Last Holiday, zakladateli herního studia Fiolasoft a herního kanálu Indian Pořad o hrách. Last Holiday je český simulátor života, který se odehrává v jedné severočeské vesnici o letních prázdninách v roce 2000. I přesto, že hra obsahovala skvělý český dubbing, pohořela na příšerném technickém stavu. Indian, tak jako další, začali na stav hry upozorňovat. Právě v pořadu Showtime se Indian ptal tvůrců hry na různé otázky. Jednu si však připravili i samotní tvůrci. A to proč je jeden z moderátorů a tvůrců, Filip Kraucher, závistivá píka. To moc nahnuté reputaci studia nepomohlo. Ten týden vydání Last Holiday byl jako krušnej, no. Tam prostě ty vole, hra vyšla jako s třetinou příběhu a samozřejmě v technickém stavu, kde jako tvrdili, že jim to běží jako na mnohem slabších sestavách, ačkoliv teda jako dle těch Steam recenzí a toho, na čem to běželo, to prostě očividně jako nevím, no, nepřišlo mi tomu jako moc věrohodný tvrzení. Ale následně teda místo toho, aby jako na jednu stranu řekli, hele, hnedka po víkendu skočíme do kanclu a jdeme dělat opravy, optimalizace, máme tunu feedbacku z toho úvodního víkendu, kde to hrála hromada streamerů a hlavně už i prvních hráčů, co to koupili, tak prostě ty si říkáš, dobrý, tak na tom určitě makaj, super, já se k tomu vrátím, až to bude opravenější, až prostě si to budu užívat tu hru, až budu vědět, že jako prostě to je jako v dobrém stavu. A místo toho, ty vole, dostaneš zprávy, že hele, právě se live Fioli zeptali, proč je závistivá píča, ty vole, já říkám, ty skvělý, vole. Tak jako hele. Asi už mají ty optimalizace hotový, mají dost času na všechno. Mě mohl pomoct, ne? Nemáte si brát, co neunesete, matko. My jedeme na čas. Co to sakra? Ty vole, to snad kurva ne. Já jsem si zrovna jsem chtěl říct, že... A teď jestli tam bude třeba nějaká další česká hra, která hodně vsadila ty vole na boomerskou nostalgii a třeba to nějakým způsobem nemuselo vyjít. A šoky, teď jsem si rozlil pivo. Piráti? Krev, pot a šoky. Za podpory fanoušků se Pankrác vrací v sedmém díle slavné české adventurní série. Na stránce Hit hra vybrala skoro 1,5 milionu korun. Recenze na hru jsou spíš pozitivní a tvůrci tak mohli slavit úspěšné vydání. Ale... Bohužel hned v den vydání se začala internetem šířit pirátská verze. Hlavní tvůrce Poldy Petr Svoboda řekl pro herní zpravodajství Vortex, že se hra neprodává moc dobře, ale taky, že za to mohou piráti. Člověk, který hru umístil nelegálně na internet, se mu ještě dokonce vysmíval. Někteří hráči však s tvrzením, že za špatné prodeje mohou piráti, nesouhlasí. Podle nich je to díky vysoké ceně a faktem, že point and click adventury již prostě neletí. Doufejme, že Polda 2 Remaster bude mít méně podobných problémů. Flygun, úspěšný youtuber, baví hry... Ty vole, Melicharu Frant na to, ty vole, že jeho dubbing měl trable. Nezapomeňte rád od... Jo, Polda 7 bylo téma samo o sobě. Hele, jako hodně, vlastně to bylo několikrát za poslední dobu u těch českých tvůrců. Ty Someday You'll Return, developer, mluvil o tom, jak vlastně líknula recenzenská kopie, tuším, na torrenty. A ta hra prostě byla absolutně v prdeli, strašlivě se kradla. X let zpátky měl Fiola velký článek o tom, že na každou prodanou kopii Black Hole
trackujou dalších 10 nebo 15 ukradených přes net prostě, jo. A teďko jako ten Polda sedmička, kde sice jako teda vybral prachy, ale pak jako prostě ty prodeje byly slabý, protože to až jako prostě pro tak jako malý publikum lidí, a vlastně to jako můj osobní názor čistě. Já osobně bych si to jako, ačkoliv mám teda toho Poldu sedmýho koupenýho, protože jsem na to reagoval, jak jsem si ho koupil, protože jako v rámci jako solidarity s tím tématem, když už jsem na to reagoval a nějakým způsobem jsem to pak Wartamer monetizoval ten obsah, tak jsem si toho Poldu sedmičku kupoval, ale nezapnul jsem ho. Nicméně prostě ten Polda 7 je jako prostě drahá hra na to, že to je point and click, jako opravdu staromilská jako adventura. To je prostě fakt jako pro hardcore old school publikum. Když se dneska podíváš, co jsou schopní udělat jako 2-3 lidi vývojáři za hru za 30-20 euro, že může vzniknout ty vole něco jako teďko, co jsme hráli, to My Friendly Neighborhood, tak jako ono pak tyhle prostě je to těžký to obhajovat, no. No těžký to jako obhajovat, nebo Spytí hněv a hrot, přesně, nebo Spytí hněv a hrot za vole 17 Eček, jo. Ono je fakt jako pak těžký obhajovat 30 eurovýho Poldu, kde to je fakt jako extrémně zastaralej, dneska už skoro jako vymřelej typ hry, mířící na tu nostalgii, prostě jak se hrálo tady v Česku na přelomu tisíciletí a na český dubbing, no. Nicméně to kradení jako je vždycky jako je vždycky problém, ale to je něco, co na té PC platformě jako nevymizí. BattleBit teďko, no jasně, BattleBit si ve třech lidech, no. Vyběr a zapnout si u zvonečku všechna upozornění, aby vám neuniklo ani jediné video. Hacker Valorant. Inside Info je dnes už takovým Twitch mímem. Dříve měl ale Petr Žalud na Twitchi známý jako Checkout opravdové Inside Info. Valorant je FPS hra od Riot Games, která je mixem Counter-Strikeu nebo Overwatche. Tu si mohli zahrát novináři a influenceři ještě předtím, než byla k dispozici pro všechny ostatní hráče. Mohli si tak natočit ze hry video a zveřejnit ho v předem dohodnutém termínu. To samé platilo právě pro Checklouda, kterému hacker Iris38 naboural YouTube účet a neveřejná videa zveřejnil na Redditu. V tu chvíli se jméno Checkout objevovalo všude. Ice cream so good. Ice cream so good. Yes. Yes. S tím moc nesouhlasím. Return to Monkey Island byl neskutečný úspěch a kupovalo si to dost lidí. Return to Monkey Island. Hele, jasný, ale to se bavíme o jako o dost možná nejznámější. To se bavíme o dost možná nejznámější adventurní hře, která byla celosvětově. Return to Monkey Island. Monkey Island je celkově jako absolutně legendární. Vrátil se k tomu původní toho tvůrce Ron Gilbert. Takže to očekávání tam samozřejmě někde jako úplně jinde. A cenově to jako teď, kdy to ani není ve slevě, je níž než ten Polda. Což je jako, ty vole, jo, rozumíš mi? Distribuje to Devolver, který jsou profláklí, je to na Game Passu, 7000 recenzí, jako to není určitě špatný na takovýhle typ hry. Ale to podle mě jako, to zase jo, kdyby tady byly nějaký šílený očekávání, ten tvůrce jaký mohl říct, do prdele ty vole, proč tohle neprodalo tolik kopií jako Wolfenstein, nebo hodně lidí to prostě kradlo. Jste jako násobně známější tyhle značka. Polda je za 15 euro, ne? Teď, ne v vydání. Tude, a lidi se tak mohli těšit. Jo, ten Polda logicky nemůže jako... Nebo ne, že nemůže, ale rozhodně ty vole netěží z zahraničí. Ze 7-minutových záběrů, které neměl nikdo vidět. Streamera naštěstí Riot nepotrestal a Čeky se za únik omluvil. Tomu říkám pořádný inside info. Co tady třeba tak uvidíte, tak pokud se budete méně smát tomu, jak střílím, tak jsou tady právě úplně basic. To je Petrův hlas ještě, než si sundal sluchátka. A basic způsoby, jak eliminovat různé boty, dávat vám to pro nějaký body. Než video skončí, nezapomeňte si vyzkoušet... Ty vole, Valorant, kámo, Valorant era na jaře 2020. Můžete vyzkoušet tři hry a uvidíte, zda vás to chytí.
Děkuji sponzorovi a vidíme se u dalšího videa. Tak. Tady máš link na OBS Browser Source, aby to ukazovalo aktuální IG follower counter. Fany je, že za posledních 5 minut to kleslo 100 lidí. Nenávidím vás. Valorant je už taky dead, ne? Jak to myslíš dead? Takže z toho jako je hra mrtvá, není hra mrtvá, je takový jako strašlivě oblíbený v tom hubu toho Twitche. V tom jakoby, v tom, ty bublině tady. Že jakmile ta hra není v top 10 sledovaných na Twitchi, tak je to jako mrtvá hra. Ačkoliv to můžou furt být hry, který mají obrovský fanbase, vydělávají gigantický prachy. Jo, to zkreslení těch informací tím Twitchem, nebo tím, že hele, já to nehraju a nikdo okolo mě to nehraje a nehraje to můj oblíbený streamer. Znamená to, že to je mrtvá hra a pak zjistí, že jako ve finále to akorát není prostě populární na sledování nebo streamování, ale ty vole, to množství lidí, kteří to hrajou, jsou obrovský. Lidi říkají, že WoWko už je mrtvý, asi tak jako, no jasně, no, hele, World of Warcraft je mrtvá hra už jako prostě, podle mě tak od roku 2012 se tohle to říká. Poprvé, vlastně jak to píknulo těma subscriberama u Wrath of Lich King a pak přišel Cataclysm, tak vlastně skryli ten počet odběratelů nějak krátce potom, nebo až někde později možná, ale prostě to už bylo jako, a tady nám něco umírá, jo, to je se vším, to je úplně se vším, jo. Ty přijdeš prostě na kanál, ty vole, streamera. Hele, vole, dřív si tady měl, vole, večer 5000 lidí, teďko tady máš 3000 lidí. To vypadá jako, že jsi píči, že už jako ty vole, asi jako umíráme. Jako, hele, vole, nemůžeš konstantně růst, nebo jako měl by si asi jako v kapitalistickém režimu, ty vole, jako rakovina, ale ten průser je prostě, že furt seš, ty vole, na číslech, který si třeba neměl před 3 rokama. Furt si žiješ extrémně nadstandardně, furt to je profitable model, všechno tohle z toho. Jo, to je... Co je samozřejmě jako ironický, je, že většinou to jako řešejí lidi, který jako jejich jako podnikatelský nebo finanční ambice jsou jako extrémně nízký, jenom je fakt zajímají tyhle ty čísla, že jo. You said... And I've come to the conclusion you're right. Lud will likely betray me the first chance he gets. And I realized I'd overlooked something of great value. Chce mi dát offer, tak to je Lord Offenheimer. Your name. I want you as my wife. Kurva, proč to neřek hned? Your wife! Do you do all your wooing in cells? Come on, doslova jde Sigma Male Grindset. Krok číslo 1, zdánlivě pomáhej ženský. Krok číslo 2, následní nabej ti na něco, co jí implikuje, že je ve skutečnosti zrádkyně. Nech jí, ať ztratí kompletně svoji pracovní pozici a naháně jí, aby jí zavřeli do vězení. Následně přijdi, až když nemá nic na výběr, do toho vězení a nabídni jí sňatek. Jo, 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 jo.